Právě dokončujeme výstavbu nového servisu Mladé Boleslavy, který nahradí stávající středisko v Mnichově Hradišti. Vše probíhá podle plánu. Stavba měla být dokončena ke konci května a zákazníky bychom chtěli přivítat 1. června. Bude se jednat o nejmodernější servis Scania ve střední Evropě. Vytápěn bude teplními čerpadly, na střeše budou solární panely, v zadní části servisu bude hala na opravu vozidel LNG a na hranici pozemku budeme mít čerpací stanici LNG.